Máme za sebou komunální volby a tak již známe zvolené členy zastupitelstva. Poměrně brzy po volbách se také dohodly 4 volební strany na spolupráci a tak by do konce října mohlo být známo nové vedení radnice. Volby neprovázely v našem městě žádné komplikace a začaly jako v jiných místech republiky v pátek ve 14 hodin. A úderem 14. hodiny v sobotu se místnosti uzavřely a členové komisí se pustili do sčítání hlasů. Z více než 18 tisíc oprávněných voličů přišlo do našich 21 volebních okrsků bezmála 7 tisíc, což je zhruba 38,5% lidí. Tradičně nejmenší účast, a to necelých 20%, zaznamenali v okrsku 7, kam spadají lidé s trvalým pobytem na radnici. Nejvíce lidí, přes 57%, zamířilo do základní školy v Lubině. O procento méně voličů přišlo do Kopřivnického katolického domu. Konečné výsledky jsou poměrně těsné. Po 24 letech vytěsnila z prvního místa ODS Krásná Kopřivnice, která získala přes 14,5% hlasů. Jen o 12% méně si připsalo druhé ANO 2011 a necelé 0,5% ztráty za vítězem zajistilo ODS třetí pozici. Téměř 14% zaznamenala koalice KDU-ČSL, TOP 09, Starosty a Zelenými. První 4 uvedené volební strany získaly v zastupitelstvu po 3 mandátech. 2 mandáty uhájilo Sdružení nezávislých Kopřivnice i Komunistická strana Čech a Moravy, která oproti posledním volbám ztratila téměř 3,5%. SPD, které zastupuje Ivan Telařík, získalo 2 mandáty, i když oproti posledním volbám mají o 40 setin horší výsledek než nezávislí, které lídr vedl v roce 2014. Jeden mandát mají v kopřivnickém zastupitelstvu Piráti pro Kopřivnici, pro zdraví a sport a Česká strana sociálně demokratická, která se do zastupitelstva dostala s těsným výsledkem 5,3%. V zastupitelstvu tak usednou zástupci všech 10 volebních stran, které se u nás ucházely o hlasy voličů. Poměrně brzy se také domluvila povolební spolupráce a ve čtvrtek 11. října večer byla zástupci 4 volebních stran podepsána koaliční dohoda, ve které také obsaženo personální obsazení. Starostou by měl zůstat Miroslav Kopečný, který bude mít své 3 zástupce na pozici místo starostu, a to jmenovitě Adama Hanuse, Stanislava Šimíčka a Dagmara Rysovou. Tuto čtveřici v radě města doplní Kamil Mrva, Zdeněk Babinec a Pavel Janek.